Takže dneska začneme zase opět čtením kapitoly 6 Efeským. A potom já dneska ráno mám jeden takový hlavní cíl. Je, aby jsme prošli vlastně tím, jak dělat osnovu. A zkusíme si udělat osnovu 3 takových hlavních textů. Já bych chtěl, aby my jsme dneska odsaď odecházeli s 3 osnovami 3 různých textů. A já vám také dám moje prostě poznámky jako nakázání, které mám. A you can what? Jo. A můžete si je prostě upravovat tak, jak potřebujete potom. A potom také doufám, že budete používat, že tedy budete kázat. Ne samozřejmě nutně ty moje prostě osnovy, ale že prostě budete kázat ty pasáže třeba, které vy si připravíte, nebo. Takže Efeským 1, 3 až 14, potom 2, 1 až 10, 6, 10 až 20, to jsou asi ty 3 pasáže tedy. Také bych chtěl dneska pokračovat v tom, aby jsme se více zabývali tím hlavním bodem kázání a jak tedy ho kázat, jak tedy ho efektivně asi kázat lidem. Protože to je to, co chceme, prostě zjistit, co bylo záměrem toho autora, proč psal ten text a jak to tedy lidem jakoby dopravit. Včera jsme se to pokoušeli takhle dělat s Lukášem, nebo z Lukáše 15. A já si myslím, že hlavním bodem tohoto textu je toto. Nevím, jestli si toho všimli, nebo ne. A potom, já jsem vám tady řekl, co si myslím, a potom jsem vám ho kázal, jakoby ten hlavní bod. Jak například se vypořádat s hříšníky ve sboru. Mnoho studentů, tak jako vy, oni prostě najdou ten hlavní bod jako toho textu a oni ho potom jenom vyučují prostě ve sboru, ale oni ho jakoby nekážou. A já chci, aby vy jste byli kazatelé. Takže Efeským 6, prosím, kdo by rád, nebo kdo by chtěl pro nás přečíst Efeským 6. Pomalu, z důrazy. Jsem velice trpělivý člověk. Děkujeme, Radku. Yeah. All right, men, let's talk about outlining. Takže pojďme teda teď mluvit o té osnově. Why do you think it's important to have an outline for your sermon? Why? Yes, why? Proč si myslíte, že je důležité mít osnovu kázání? Tak si to přelož. We could have a title. Oh, head and tail, yes. Okay, good. And some purpose and direction. Yeah. Okay, good. Jsem nevěděl, že to mají v angličtině. To hold on to the main theme, to be able to hold on. Good, to continue to drive that main theme home. Ano, to znamená prostě, aby jsme opravdu se neustále drželi a jakoby prostě směřovali v tom hlavním tématu. Next to the main theme, I think outlining is the second most important thing. A myslím si, že vedle toho zjištění hlavního tématu textu, ta osnova je druhá nejdůležitější věc. I think of outlining like an arrow, like the shaft of an arrow. A přemýšlím o té osnově jako o nějakém takovém prostě vodítku, jak kdyby prostě. Yeah, the main point's like the shaft. A prostě ten hlavní bod je jako šéf. And the outline is like the feathers on the arrow, guiding. Jo, takhle, jako ten šíp a prostě
ten outline tedy, ta osnova jsou jako ty peří, které ho navádí, jak kdyby ten šíp. Is anybody here shoot bows and arrows? Někdo střílí tady jakhle s šípem a lukem? Yeah, you did. What happens if you shoot an arrow without feathers, without things at the Co se back? stane, když střelíš vlastně s lukem a ten šíp nemá to peří vlastně ty? And with no outline, you preach like this. A bez osnovy prostě je to taky takové bláznivé kolem všude. And you want to shoot that arrow right here. A ty chceš prostě, aby ten šíp letěl přímo sem. The Spirit of God working through the Word of God. Aby tedy Duch Boží pracoval skrze Boží slovo. A man named McDill said, A jeden muž, který se jmenoval McDill, řekl, no matter what else the sermon has to commend it, uh, no matter how good the sermon is, jo, říká, nezáleží na tom, jak dobré je to kázání, it's not going to work without a good outline. a prostě nebude to fungovat bez dobré osnovy. So let me give you some benefits to outlining. Takže pojďme si teď říct nějaké benefity, prostě nějaké výhody toho. Number one. Jedna. By the way, this morning we're going to do a little bit more pedantic kind of slow style teaching before we get into some other stuff. Takže mimochodem jinak dneska předtím, než se dostaneme do jiných věcí, tak budeme tak dělat víc jako to pedantské prostě vyučování vloženě. The first benefit of outlining. Takže první výhoda osnovy je, it drives purpose to the sermon. Gives purpose to the sermon. Dává určitý smysl tomu kázání. Now we just talked about this a second ago. O tomhle jsme mluvili před chvíličkou. But what I don't want is a bunch of random talking in your sermon. Co já nechci, je prostě snůška nějakých jenom prostě řečí v kázání. If you have no direction as the preacher, pokud nemáte žádný směr jako kazatel, the people aren't going to be able to follow. Tak lidé nebudou schopni vás jakoby následovat, nebudou schopni vás poslouchat. Tedy. Some people think expository preaching is. Někteří lidé si myslí, že výkladové kázání je. I see a few words here in this verse, then I talk about them. Vidím tady několik slov prostě v tomto verši, tak o nich mluvím. I like this particular word here, inheritance, so I talk about that. Líbí se mi zrovna tohleto slovo, tady to dědictví prostě, takže o tom taky nějak třeba mluvím. Down here, it talks about redemption, I talk about that. Potom přeskočím kousek a prostě vidím tam vykoupení, takže zase mluvím o tom vykoupení. Conversationally discuss a few things. Prostě nějak konverzačně prostě prodiskutovat několik věcí, jak kdyby. That is not expository preaching. To není výkladové kázání. I have one main theme. Mám prostě jedno hlavní téma. And the text gives me an outline around that theme. A text mi dává jakoby osnovu kolem toho tématu. We're going to learn today to have our outlines come from the text. My se dneska naučíme, jak prostě, aby ty outliny naše, tedy aby ty osnovy vycházely přímo z textu. And it's especially easy in epistles to do that. A je to vlastně obzvlášť jednoduché, jakoby tohoto vytvářet v epištolách. It's harder with parables or narratives, but we're going to work on in this epistle. Je to těžší v příslovích a ve vyprávěních, vlastně když kážeme vyprávění, ale tomu se také budeme věnovat. The second benefit of outlining. Druhá výhoda osnovy. It shows unity and progression to the listeners. Tak ukazuje jednotu a určitý progres, prostě určitý vývoj té zprávy pro toho posluchače. And don't forget, if you're an English speaker, a nezapomeňte, pokud mluvíte anglicky, that I'll send you all my notes if you email me. Že já vám pošlu všechny poznámky, pokud mi napíšete e-mail. I have all kinds of quotes from books about these themes here. Mám různé citáty prostě různých autorů o těchto tématech tady. But it's difficult to read long quotes and have them translated. Ale je prostě složité tady teď číst nějaké dlouhé citáty, aby jsme tady složitě a sáhodlouze krkolomně překládali. And it's not because of my translator. A není to kvůli mému překladateli. So if you email me, I'll be glad to help you. Takže pokud mi napíšete, tak já vám je velice rád jakoby pošlu všechny ty poznámky tady. I think our minds want unity, purpose, direction. Já si myslím, že naše mysl jakoby chce určitou jednotu a prostě určité směřování. Order and progress. Určitý pořádek a prostě jakoby nějaký konstantní vývoj něčeho. And outlining helps that. A ta osnova nám v tom pomáhá. Outlining is going to make your sermons more simple. A osnova vlastně učiní vaše kázání takovým jakoby více jednodušším. And we talk about complex subjects. I když, nebo my třeba mluvíme o nějakých jakoby častokrát komplexních předmětech, but we want our people to understand them. Ale chceme, aby lidé jim jakoby porozuměli.
A great preacher from 500 years ago, William Perkins, said, A jeden jakoby veliký kazatel William Perkins před 500 lety řekl, the plainer the sermon is, the better. Říká, čím More simple, the better. jednodušší to kázání je, tak tím lépe. If I have 5 points to my outline, Pokud mám 5 bodů v mé osnově and you're listening, a vy posloucháte, you can notice at point 3, oh, I'm 15 minutes in and he's on point 3. tak vy si všimnete, že třeba prostě už káže 50 minut a je v bodě 3. The listener says, oh, I'm seeing and feeling the progress. A ten posluchač řekne, jo, vidím prostě ten progres, vidím ten vývoj, že to někam teda směřuje. We're moving from the beginning, we're getting closer to the end. Že se prostě posouváme od toho začátku a postupně k tomu směřujeme k tomu konci. Outlining helps with that. To znamená, ta osnova v tomhle tom taky jakoby pomáhá. Number 3, third benefit of outlining. Za třetí výhoda. It helps your application. Pomáhá to v aplikaci. We're going to try to make our outlines applicational. My se pokusíme, aby ty naše osnovy byly takzvaně aplikační. You don't have to do this to every sermon. Vy nemusíte tohleto takhle jakoby vytvářet u každého kázání, But I'm going to give you the cookbook format first, then you can change the recipe as you get better. ale já vám dám jakoby cookbook format. To znamená, já vám dám co? Já vám dám ten recept, tu kuchařku prostě, ale vy si potom můžete vytvořit jakoby ten finální produkt. So we learn a structure first, then you can change it as you go. To znamená, my se naučíme tu strukturu nejdříve a potom vy si ji můžete jakoby pozměnit, tak jak více budete růst v této oblasti. If you save all your application for the end, Pokud si vždycky necháte svoje veškeré jakoby aplikační myšlenky nebo věci až na konec kázání, it's not sinful, tak to není hříšné, but lots of times people are sleepy at the end of the sermon. ale častokrát prostě na konci kázání lidé už jsou napolo ospalí. That's what Spurgeon said. He said, I don't keep all my application at the end because people are sleepy. A to je to, co říkal Spurgeon. Říká, já taky si nenechávám všechny svoje aplikace prostě na konec kázání, protože na konci už všichni spijou. So what if we build in the application into the outline? To znamená, co když prostě zabudujeme všechny ty naše aplikace do té osnovy. And we are going to help show our congregation A pomůžeme ukázat naší kongregaci, našemu sboru, that these doctrines they're learning že tyto doktríny, tyto učení, které oni se učí, are not some dry, old, crusty facts, nejsou nějaké vyschlé, stará fakta, but that these are doctrines that apply to their lives. ale jsou to opravdu učení, tedy doktríny, které se dají aplikovat v jejich životech, jsou součástí jejich životů. So how do you make an outline that's applicational? To znamená, jak vytvoříte osnovu, která je opravdu jakoby aplikační. The first thing I do is look for key verbs. První věc, co já například dělám, je, že se snažím najít klíčové sloveso. Nebo hlavní sloveso. When you grow up in the Czech school, do you have to learn how to diagram sentences? Yes, we did actually. Okay. To znamená, když jsme vyrůstali, tak pamatujete si, že jsme vždycky dělali rozbory vět, že jakoby takzvané, oni tomu říkají diagramy. To znamená, že jsme dělali vždycky rozbory, že? I have many regrets in my life. To mě nikdy v životě nešlo. But one of my regrets is not paying attention to school when they taught diagramming. Já mám mnoho takových regrets, jak to prosím? Jo, lítostí, ano. A v mém životě jeden z těch velkých je, že jsem nedával pozor, tak jako já. Nedával pozor prostě ve škole, když jsme brali to diagramování, to znamená přeložené jakoby rozbory vět u nás. Winston Churchill řekl, the thing that's helped me most in my speeches. On říká, ta věc, která mi nejvíce pomohla v mých promluvách, proslovech, is diagramming. Tak to jsem high. Tak to jsou ty diagramy. What did you just say? Huh? Oh, I'm doomed. Now, you don't have to outline every single word in a diagram. Samozřejmě nemusíte prostě zabudovat do té osnovy každé jednotlivé slovo prostě v tom diagramu. But if you look for key verbs, that's still kind of outlining. Ale pokud prostě jakoby najdete klíčové sloveso, tak to už v podstatě jakoby je rozbor určité, že už jakoby děláte určitý rozbor, jo. What is the subject? What is an object? Co je předmět a co je
co je, co, já what vím, modifies the verb. co modifikuje, co určuje třeba to sloveso, co ho jako... I don't diagram every sermon. Já nedělám rozbor věty nebo rozbor toho textu při každém kázání. But I do look for the key verbs. Ale vždycky se dívám, snažím se najít to klíčové sloveso. Let me give you an example. 1 Peter 1:13, please. Například 1. Petrova 1:13. Look at 1 Peter 1:13 and tell me the key verb. Now, just as a reminder, participles have ing endings. I don't know how you're going to do this. How do you describe a participle with something at the end of the verb? Let me just translate that. Okay, sure. To znamená 1 Peter 1:13, you said? Mm-hmm. To znamená 1. Petrova 1:13. Zkusme v tomto verši najít klíčové sloveso. On akorát doplňoval, že prostě jakoby ty participia končí jakoby na koncovku ing, ale to mají v angličtině, to se nás podle mě netýká, že je to tak, Pavle, jako tady ty věci prostě. So I look for verbs, I look for participles. Takže dívám se na slovesa, zkouším najít příčestí, ano, děkuji. Příčestí. So what's the main verb in 1 Peter 1:13? To znamená, jaké je hlavní sloveso v tom 1:13, 1. Petrova 1:13? Give me the exact word that it says. Really? Is it? Oops, I would be wrong then. I thought it's prepare. I thought it's prepare. And I'll tell you why in a second. Okay. This is where it gets hard. Okay. Both in English translations. Takže v angličtině, v anglickém překladu. And I'm certain in Czech translation. A jsem si jistý, že i v českém překladu. Sometimes what looks like the main verb isn't the main verb. Někdy to vypadá, že něco je hlavní sloveso, ale ono není. Now here it says, prepare your minds for action. Tady se například píše, připravte se, my máme přepásejte se, myslím si, ne? Keep sober in spirit. Buďte střízliví. Fix your hope. A upněte svou naději. So if you had a sermon, znamená, pokud máte kázání, and you said my outline number 1 is prepare your minds. Bod mého kázání, první bod mého kázání we're looking for key verbs. Je prepare, to znamená připravte nebo přepásejte. Keep sober. Za druhé prostě buďme střízliví. Fix hope. A za třetí prostě zaměřme nebo upněme svou naději. While we're waiting for Jesus to return, a během toho, co čekáme, než se Ježíš vrátí, congregation, I want you to prepare, keep sober and fix your hope. Zbore, chci, abyste se prostě přepásali, abyste byli střízliví a abyste zaměřili svou naději. Is this any good? Vypadá to dobře? Myslíte, je to dobré? Huh? What's forgotten? Na něco jsme se zapomněli tady. Okay, and we'll get to that in just a second, but you're right. Tak, k tomu se dostaneme tady ještě jenom, ale je to správně. Here's why you all need to be praying for Czech commentaries that are conservative. Tady je důvod, proč byste se měli modlit za dobré české konzervativní komentáře. This is a good reason to try to study English because the best resources are in English. A mimo jiné, tady máme zase třeba dobrý důvod, proč studovat angličtinu, protože veškeré dobré materiály jsou většinou v angličtině. It's not because I'm an imperialist. Ne, protože jsem prostě nějaký imperialista. But I want to rightly divide God's word. Ale prostě chci správně rozdělovat Boží slovo. In the Greek language, v řečtině, this is the main verb here, to fix. Je tedy zaměřit svoji pozornost, upnout svoji naději, je to hlavní sloveso tady. And so the sermon really is, to znamená, to kázání by ve skutečnosti bylo, we fix our hope, my prostě zaměříme svoji naději, nebo úplně upneme tím, že se připravujeme, and by keeping sober. A tím, že se udržujeme střízlivými. In the Greek, these two are both participles. V řečtině oba dvě ty druhy, že tím, že se připravujeme a že jsme, tak jsou jakoby příčestí. If you did the first version, pokud uděláte tu první verzi, kterou jsme si tam načetli, and I was in your church, a já bych seděl ve vašem sboru, and I realized the resources that you didn't have, a uvědomoval bych si všechny ty věci třeba a zdroje, které nemáte k dispozici, I would be pretty happy with that outline.
tak bych prostě byl spokojený poměrně Is it right from the text? s tím outlinem. Je to z textu přímo? Vychází to z textu ten outline? The text is preaching itself? Ano, prostě ten text se tak jakoby přirozeně sám káže, je to výborné, ano. But most technically, you fix your hope by preparing, by keeping. Ale prostě úplně v tom nejtechničtějším slova smyslu vy upínáte svoji naději tím, že se přepásáte nebo že se připravíte a tím, že jste střízliví. I have a 2-point sermon today. How do you fix your hope on Christ's return? By preparing, by keeping sober. Takže mám prostě 2 body mého kázání dneska, jak prostě upnu svoji naději, to už víme. Tím, že se připravuji, nebo tím, že se přepášu a tím, že se zaměřuji, upínám svoji naději. Now I did a hard one first, now let's do an easier one. Udělali jsme trochu těžší, pojďme se teď třeba jednodušší zase příklad. Let's turn our Bibles to Matthew 28:18. Matouš 28:18. The more of these we do, you'll start catching on. Čím více jich takhle uděláme, tak tím víc vám to bude dávat smysl. Every sermon you have to do this. Každé kázání by se si toto měli udělat. If you just get up and start talking about the Bible, pokud jen tak povstanete a začnete mluvit o Bibli, that is not preaching. Tak to není kázání. You preach the message from the Bible. Vy musíte kázat tu zprávu, to kázání z Bible. Exegesis, you get a sermon from the Bible. To znamená, vy vyložíte ten text a z toho dostanete to kázání z Bible. The Bible is to be the preacher through you. To znamená, Bible musí být tím kazatelem skrze vás. 19. verš. Okay, tell me the main verb. Go ahead, Loisa, and please read 18 to 20. No, let's do 19 and 20, since it's one sentence, and then what's the main verb? To znamená 19 a 20, jo, je to tak, jo. 28, 19, 20, já to přečtu a potom zjistíme teda to hlavní sloveso v tomto. Jděte tedy a čiňte učeníky ze všech národů, křtěte ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. Amen. Okay, so we've got lots of verbs. A good way to do outlining is to look for verbs. Go ahead and say that. Excuse me. Would you just say that? We're looking for verbs to outline. To znamená prostě, teď hledáme zase slovesa. V tom textu je hodně sloves, o tom, ale prostě, co teda je to hlavní? We're thinking about epistles in the New Testament. A přemýšlíme o epištolách v Novém zákoně, nebo přemýšlíme. We'll get to other kind of things like how to do it with Genesis or Revelation next year. A možná příští rok se dostaneme prostě do jiných, třeba starozákonních knih a tak dále. But we're looking for verbs. What's the main verb? Ale prostě, go. Co je hlavní sloveso? You all need to go. You would like to make disciples, you need to go. Je to jděte. Are you supposed to go? Máme jít, ale? Go is good. Ano, jít je dobré. Okay, what's the main verb? I think we all know it. It is make disciples. A myslím, že všichni teda víme, že hlavní sloveso je čiňte učedníky. Guess what my main point is to this sermon? Hádejte, co by bylo můj hlavní bod kázání. When I preach, there are children in the congregation. A když já kážu a jsou tam and děcka třeba ve sboru. The older children take notes. A ti starší třeba si dělají poznámky. The younger children, they just count how many times I say certain words. tak ty malí děcka prostě jenom počítají, kolikrát já řeknu určité slovo třeba. After the sermon, they come up and they show me. A po kázání přijdou a ukážou mi. Pastor Mike. Kazateli Majku. You said make disciples today 85 times. A ty jsi řekl prostě čiňte učedníky 89krát dneska. And you know what I say? A víte, co já Inside. Yes. Já si říkám, to je super. The child understands the main point of the passage. A i děcko porozumělo hlavnímu bodu mého kázání, protože to je, o čem já jsem neustále mluvil. Times you said make disciples. Oni mi ukázali, že 85krát já jsem řekl prostě čiňte učedníky. One man emails me in the church and he says, "What are you going to talk about today?" So my child knows what to talk about to Mark. Jeden z mých členů v sboru mi psal, říká, o čem budeš mluvit v neděli, protože moje dítě chce dělat ty čárky. So make disciples. Takže then I find a bunch of participles in that passage. Potom je tam prostě řada těch participí, prostě těch in Czech is the first one going, is it a participle? V češtině jít, je to my máme jdouce, ano.
Jo, správně. In Ano. the Greek it is. Je. Going. Mhm. What's the next one? Co je teda další? Teaching. Učit se, že? Vlastně my máme, no. Right? Well, no, sorry, baptizing. Got that out. Ale ještě tam je předtím jako křtíte. Křtít se je. Baptizing, Křtít. teaching. Takže jít, křtít a učit. Every single man in this room, Každý muž v této místnosti, if he wants to preach the Great Commission passage, pokud chce kázat prostě kázání na tuhletu pasáž velkého poslání, must have the main point, making disciples. musí mít hlavní bod jako čiňte učedníky. And how do you make disciples? A jak činíme učedníky? You have 3 points. Tak na to máme 3 body. You must go, you must baptize, you must teach. Musíš jít, musíš křtít a musíš učit. Now, do you think that's what the text says? No, takže myslíte si, že to je to, co ten text učí tady? Are there other things to add? Jsou nějaké další věci, které bychom měli jakoby I'm připojit? with you always. Možná, There are plenty things to add. já jsem vždycky s vámi, říká Ježíš, vždycky je mnoho věcí, které můžeme k tomu přidat jakoby nějak. But this here is the arrow, Ale tady prostě to je ten šíp and these here a toto jsou ty are the, I don't know what they're called, Ty na- flanges, feathers. naváděcí pírka. Now let's make it even easier. Pojďme to teď ještě zjednodušit. 1 Corinthians 16, 13, and 14. 1 Corinthians 16, 13, and 14. 1. Korinským 16, 13 a 14. This is the easiest one probably. Teď toto je asi ten nejjednodušší. Let's read the verses and then let's look at some verbs. (14-15) jsme říkali, že? Všechno, ať se mezi vámi děje v lásce. Vyzývám vás, bratři, a víte o lidech z domu Štěpánova, že jsou prvotinou Acháje a že se oddali službě svatým. 13-14. Okay, now what do we do with this one? Maybe it's not quite as easy, but Jděte, that's stůjte okay. pevně ve víře, buďte zmužilí. What do we do with 1 Corinthians 16, 13, and 14? Takže co tady prostě provedeme s tím 1. Korinským 16, 13, 14? How many points are we going to have? Kolik budeme mít bodů tady? Raz, dva. So what I do is I get a piece of paper out and I just start working. If you got it wrong, you change it. Excuse me, I didn't pay I attention. just start trying to work, and if I can always change it. Jo, vždycky už nějak začněte pracovat, začněte si něco psát, začněte něco dělat, vždycky to můžete jakoby opravit, jo, prostě aby Okay, se one, nehrozilo. watch. Let's just start. Takže za prvý, prostě začneme. Takže Stand firm. bděte. Za druhé, stůjte pevně. 3, Za třetí, act like men. buďte zmužilí, respektive chovejte se jako muži. 4, be strong. Za čtvrté, posilujte se. 5, Za páté, love. milujte. Now, are all these things from the text? Jsou všechny tyto věci z textu? It's right there. Ano, je to přímo prostě samozřejmě tam. Now, what you don't know, because you don't have the Greek in front of you, A co nevíte, protože samozřejmě nemáte řečtinu před váma, none of these are participles. žádné z těchto nejsou příčestí. They're all equal verbs, they're all imperatives. Jsou to prostě rovnocenná slovesa, jakoby příkazová, tedy příkazy. They don't modify each other. Oni se navzájem jakoby nemodifikují, jak říct, no, asi modifikují. It's like a sergeant in the military, and he says, watch, stand firm, act like men, be strong, love. Je to prostě jako nějaký seržant v armádě, který říká prostě stůjte, běžte a tak dále, tak dále. So I have my 5 points, Takže já mám svých 5 kázání, but what's svých my 5 main bodů. point? Ale co je můj hlavní jakoby bod kázání? Okay, now we have to think a little bit. Paul's writing to the Corinthians. Pavel píše tedy do Korintu, že? How many chapters did Paul write to the Corinthians? Kolik kapitol napsal Pavel do Korintu? 20? 29. 29, thank you. See, trick Děkuji. question. Děkuji, to byla 29 chapters. taková chytačka otázka. Je to 29 Lots kapitol. of problems. Je tam hodně problémů, že? V tom At sboru. the end of chapter 16, Na konci kapitoly 16
Paul tells him like a military officer. Pavel jim říká jako prostě jako důstojník armády. If you would do these things, your problems would go away. On říká, pokud tyto věci budete dělat, tak vaše problémy zmizí. When you look at the problems in 1 Corinthians, these would solve those problems. Pokud se podíváte na problémy v tom prvním listě korinským, v tom korinském sboru, tak tady prostě toto asi je řešení. Suing other people, if you love them, you're not going to sue them, chapter 6. Například prostě milujte ostatní lidi, pokud je budete milovat, tak je nebudete žalovat u civilních soudů, že? Tam se to dělo v Korintu. When there's sexual sin in the church and you need to discipline that, you need to act like a man and step up. Když prostě je tam nějaký hřích ve sboru jako sexuální hřích, který byl v Korintu, tak musíme jednat prostě opravdu jako muži a disciplinovat ten hřích. When you see instances of disunity in the church, you need to make sure you watch that and correct it. A pokud je tam nějaká nejednota ve sboru, tak musíme se ujistit, že prostě jakoby bdíme, že si toho jsme vědomi a že to napravíme. So this is my outline, but what would you put for your main preaching point? To znamená, toto je ten outline, ale co byste dali jako hlavní bod kázání? You're going to preach to your people. Vy budete kázat svým lidem ve sboru. Maybe they're not like the Corinthians. Maybe they're righteous and they're trying to do the right thing. A možná, že oni nejsou jako korinští, možná, že jsou opravdu prostě lidé, kteří se snaží žít spravedlivě a zbožně. By the grace of God, they're walking in a manner worthy of their calling. A že z milosti Boží chodí prostě v tom povolání, hodné toho povolání. So what would you say would be the main point of your sermon? Takže co si myslíte, že by mohlo být hlavním bodem vašeho kázání? Okay, I like that. Body přežití nějaké. Hlavní zásady přežití, můžeme říct. I would probably say something about preventative maintenance. Co to je? Preventivní co? Jo, preventivní údržba, ano, děkuji. To znamená, já bych řekl něco, že by to mohlo být něco v tom smyslu jako preventivní prostě údržba. I would say to the church that I pastor, tomu sboru, kde já kážu, bych řekl, by the grace of God, we're not like Corinth. Abych řekl, z milosti Boží náš sbor nevypadá jako korinský. And let me give you 5 commands today from Scripture. A já vám dám 5 příkazů dneska z písma, that if you'll obey by God's grace, které pokud z milosti Boží budeme poslouchat, you won't end up like a Corinthian. Tak neskončíme jako korinský sbor. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. This is not what I think the sermon should be. This is the sermon. Tohle prostě je kázání. Nemyslím si, že tohle to může být, ale prostě tohle to je takhle kázání. Questions? Otázky? Yes. When you know you want to translate that first. To znamená, ty se ptáš na otázku, že není možné, aby ten sbor jakýkoliv prostě neměl nějakou slabost, slabinu v nějakém tom bodu, jakoby. And you know the people that you're preaching to, so you can put the focus on there. Ano, ty znáš ten sbor, ve kterém kážeš, to znamená, zaměříš se třeba, nebo položíš důraz na jednu z těch věcí, nebo na to, co třeba je problém v tom sboru. How would you preach Christ Jesus from this sermon? Jak bychom kázali Pána Ježíše Krista v tomhle kázání? Do you mention Jesus in this sermon? Zmínili byste Ježíše v tomto kázání? You better or you're fired. Raději jo, nějak byste byli vyhozeni. There's a lot of ways because part of preaching it's an art. Je hodně způsobů, protože také součást kázání je určité umění vlastně. This is the science of preaching. Tohle je prostě ta věda toho kázání. Find Paul's outline. Najít prostě Pavlovu But the art of it, you can do what you'd like to do. Pavlovu osnovu, ale součástí také je toho určité umění, kde vy můžete udělat určité věci prostě s tím. One of the ways I would preach Christ from this. Jeden ze způsobů, jak já bych kázal Krista z tohohle. Do you think Jesus did these things? Myslíte si, že Ježíš všechny tyto věci udělal? Did he act like a man?
Byl on jako Was muž, he strong? byl silný, Was he loving? byl milující. And so congregation, when you fail in these things, To znamená, sbore, pokud padáte v těchto věcech, aren't you glad you have a representative, Jesus Christ? nejste rádi, že máte reprezentanta nebo toho, kdo Aren't vás you glad all of Christ's righteousness in these 5 areas reprezentuje? Nejste rádi, že Ježíš byl spravedlivý ve všech těchto oblastech? is imputed to your account at justification? Že všechno toto vám je jakoby imputované, přidané ve vašem ospravedlnění. That would be a good way to preach Christ Jesus from the passage. To by mohl být dobrý způsob, jak tady kázat Krista z toho tady. Now, when I do this, Když já tady bych takto tomu I přistoupil, usually explain what each means. já vždycky vysvětlím, co každé to You jednotlivé can illustrate each. jednotlivý příkaz znamená, můžete ilustrovat každý ten příkaz, každý ten bod. And what about application? Co teďkon jakoby aplikace? Co ta praktická? When I do outlining, Když já tedy dělám tu osnovu takhle, I look for key verbs, tak se dívám na klíčová slovesa and then I want to make every one of these points preach. a potom chci, aby všechny tyto body byly takové jakoby kazatelné, aby byly prostě přednášitelné. I want them to be imperatives many times. Já chci, aby oni byli určitými jakoby příkazy. Určitě také mnohdy. Do these points preach? Jsou teda tyto body jakoby takové přirozeně It basically means you must watch, right? kázající. You Například, must watch. například my máme v češtině bděte, to znamená But I prostě, could just say stand firm. ale můžu taky třeba říct prostě stůjte pevně. I don't wait till the end of the sermon Já nečekám na konec kázání, to give application. abych tam teďkon dal tu aplikaci. These are application. Toto už samo o sobě jsou jakoby aplikace ty body. We're going to do some other ones, so if you're not getting this one, you'll get it. A my uděláme další příklady, to znamená, pokud to vám není jakoby jasné z tohle, tak So for each one of these, I explain it. I could have a little illustration. takže I could have application in every single one. znovu pro všechny tyto body já je vysvětlím, já je ilustruju a vysvětlím, že jsou jakoby aplikaci samou o sobě, každá z nich. Are people named Gregory here? Gregory? Yeah. No, námač. Not too much. Okay. I don't know if you do you ever watch any American television where they have some wrestling? Díváte se na nějaké americké kanály, kde mají třeba wrestling? 20 years ago, there's a huge man, and he was called the Giant. Před 20 lety žil člověk, který mu říkali prostě obr nebo nějaký Does gigant. anybody remember the man? He was Andre the Giant. He was a Andre. huge man, Andre the Giant. Nějaký Andre the Giant prostě se jmenoval. The Greek word for act like men, To, Andre. to řecké slovo, které tam použijete, které máme, buďte zmužili, je Andre. Where are the men of the church? Kde jsou tedy muži zboru, ve sboru? You can talk about that. That could be a whole sermon point right there. Act like men. To může být vlastně úplně celé kázání, jenom na toto jedno slovo prostě. Chovej se, žij jako muž opravdový. Some people complain about women in the church running the church. Někteří lidé si stěžují na to, když ženy prostě jsou popředí sboru a vedou třeba I ten don't like sbor. women who try to run the church. Mně se také nelíbí, když ženy prostě se snaží vést ten sbor, But ale it's a man's responsibility to see that that doesn't happen. je zodpovědnost mužů dohlídat na to, že tohle se prostě jakoby neděje, nemůže stát, nemůže to dobře dopadnout. Jakoby. And vacuums will be filled. Empty spaces will be filled. A prostě potom ty prázdná místa se jakoby zaplní. One of the main problems in the church in the world today Jeden z největších problémů v církvi na světě dneska is weak men. jsou slabí muži. That was Corinth's problem. That was what? That Jo, was to byl problém v Korintu. I'm not talking about beating your wife. Já nemluvím o tom, abyste mlátili svoji ženu. I'm talking about leading your wife. Já mluvím o tom, abyste ji vedli. And if you don't lead your wife, A pokud ji nevedete, let me tell you a truth. tak vám řeknu pravdu. She's going to lead you. Ona povede vás. It's part of the fall. Je to prostě součást pádu. On man's part, what was part of the fall? Na mužské straně, co bylo součástí pádu? Laziness.
Lenost. Women's part of the fall? Součást pádu u ženy. Desiring to rule her man. A touha vládnout svému muži. Show me a church where the women run the church. Ukažte mi sbor, kde ženy prostě jsou v popředí a kde jsou ve vedení toho sboru. And I promise you. A já vám slibuju. You will show me Corinth. Tak prostě vy mi ukážete Korint, to vypadá jako v Korintu tam. Now we can either point our fingers at the ladies. My prostě můžeme ukazovat prstem na ženy. Call them Jezebel. A můžeme jim říkat Jezábel a tak dále, prostě jim nadávat. Or by the grace of God we lead. A nebo z milosti Boží prostě začneme vést. And women like male leadership that's kind and loving. A prostě ženy mají rádi vedení mužů, které je prostě jakoby takové citlivé a hezké. And mírné, milující. See? Did you notice what I'm just doing right now? Všimli jste si, co právě teď dělám? I'm preaching to you. Já kážu. Because yesterday I noticed that we were having a hard time taking a point and then preaching that point. Protože včera já jsem si všiml, že jakoby zápasíme s tím, když máme hlavní bod kázání, tak ho jakoby přenést do toho kázání, tak ho být schopni jakoby komunikovat. And maybe it's a language problem. Možná, že je to akorát prostě jazyková maybe it's a professor problem. Bariéra, možná, že je to problém profesora. But we learn a truth. Ale učíme se nějakou pravdu. We say, God, teach me, preach it to me in my study. My prostě se modlíme, Pane, ukaž mi pravdu z tvého písma. God, forgive me for my failings and sin in this area. Pane, odpusť mi můj hřích v této oblasti, že padám neustále. And then we stand up and preach a sermon. A potom se prostě postavíme a kážeme. And we look people in the eye. A podíváme se lidem do očí. And we say to them, a řekneme jim, if you don't lead your wife, pokud nepovedeš svoji ženu, she's going to lead you. Ona tě povede. And I look you in the eye. A podívám se ti do očí. I offer you hope in the gospel. Nabídnu ti naději v evangeliu. If you've been sinning in this area, pokud jsi byl hřešil v této God oblasti, loves repentance. Bůh miluje prostě pokání. Your wife's going to love to follow a leader who will act like a man. A tvoje žena bude velice šťastná, pokud bude následovat vedení někoho, kdo se chová jako muž. And we want to try to apply the truths of the scripture to the conscience of the people. A snažíme se aplikovat tu pravdu do svědomí lidí. I know for me it's easier to just let my wife run with the show. Já vím, že pro mě je jednodušší prostě, aby jenom moje žena prostě to tam všechno zařídila. She's good at it. Protože ona je v tom dobrá. But I am called to be the leader. Ale já jsem povolaný k tomu, abych byl vedoucí. And by God's sovereign will, ale z Boží svrchované vůle, the elders and pastors in every Bible teaching church are men. A z Boží vůle kazatelé a starší v každém sboru, kde se káže Boží slovo, musí být a měli by být muži. Yeah, amen, he says. Oh, amen. Okay, I didn't know if it was a question or not. Nevěděl, jestli to je otázka so, nebo ne. what we do is we take the passage from the scriptures. To znamená, to, co my děláme, je, že vezmeme tu pasáž, ten text z and we písma explain it, a vysvětlíme ho. And then we go for the jugular. What is jugular? Jugular, the vein. Jugular. Jo, a potom jdeme na gilotinu. That's one of the reasons why you shouldn't preach too fast all the time. To je jeden z důvodů, proč byste neměli neustále kázat rychle. Because you want to have some time for them to think. Protože chcete, aby ty lidi měli nějaký čas o tom přemýšlet. I'm having fun. já mám legraci. All right, so in outlining so far. Takže v tom vytváření obsahu toho kázání. I want to try to find the key verbs. Chci teda najít hlavní sloveso. And then I'm going to try to make them preach. A potom se je snažím vytvořit, aby byli takovými jakoby kazatelnými, jo? Okay, so like yesterday we said love is patient. Love is kind. Například jsme říkali prostě
Láska je trpělivá. Right? 1 Corinthians 13. 1. Korinským 13 a tak dále. Láska je prostě I look for the laskavá. verbs. Dívám se na I sloveso try to make them preach. a snažím se je prostě udělat tak, aby byli smysluplně jakoby kázající. How do I make this preach? Love Jak- is patient. Jak prostě vytvořím z tohle kázání, z toho láska je How could I trpělivá? preach that to the people? Jak to můžu kázat lidem? Okay, if you say you are loving, you should be patient. Or Například- maybe an easier way would be, I'll just say this: your love must be patient. Radek například říkal prostě, pokud říkáš, že miluješ, tak musíš být trpělivý. Tady prostě on říká, že prostě jednoduše tvoje láska musí být trpělivá. If you want to love like Christ, Pokud chcete you milovat should be patient with your love. Something jako, like that. jako Kristus, tak byste měli být trpěliví ve své lásce. I've got a key verb. Takže mám klíčové sloveso. It's with an imperative. It's preaching. Je prostě v nějakém jakoby imperativu, je And number 3, I have full sentences. udělané tak, aby prostě bylo přirozeně jakoby v tom kázání a what was the third thing? A full Jo. sentence. A je to jako v takové určité plné větě. 4, Za čtvrté present tense. je v přítomném čase. This does not say To znamená, tady se neříká, the Corinthians' love must be patient. láska v Korintu musí být trpělivá. The Corinthians' love wasn't patient. Láska v Korintu nebyla trpělivá, Present tense, ale v přítomném čase your love must be patient. tvoje láska musí být Now, trpělivá. every time I preach that point, Takže pokaždé, když já budu tohleto kázat, it's applicational. tak je to prostě už samo o That sobě is an aplikační. applicational point. To je aplikační bod. I have an explanation of what patience means. Já vysvětlím, co znamená trpělivost, I illustrate what it means. ilustruju. And now part of my application A teď is součástí mé aplikace je, talking to the people about how can your love be patient. tak mluvit o tom a uvádět třeba příklady, jak tvoje láska může být trpělivá. If the fruit of the Spirit is patience, Pokud prostě jenom z ovoce ducha what does it look like? je trpělivost, tak jak to vypadá? Prakticky prostě. So when I outline, Že pokud teda dělám ten přehled, tu osnovu, I put them in command form, tak je dám jakoby do toho rozkazovacího způsobu, present tense, přítomného času, second person plural, your, druhá osoba, ty nebo vy, and I try to make them applicational. a pokouším se je udělat tak, aby byly aplikační. Let's try an example. Zkusme ještě příklad. Turn your Bibles to 1 Peter 2:18, 1. Petrova 2:18. and I'm going to give you a few minutes to work on this on your own. A dám vám pár minut, abyste si na tomto pracovali sami. Let me try to encourage you with this next statement. Chci vás pozbudit. It's hard at the beginning, but it gets easier. Je to těžké na začátku, ale čím dál jste, tak se to jakoby I can zlehčuje. look at a passage now and put together an outline very quickly. Já se můžu podívat na nějakou pasáž teď a dát dohromady poměrně rychle nějakou osnovu. But when I first started, it was more difficult. Ale když člověk začíná, samozřejmě tak je to těžké. 1 Peter 2, Takže 1. Petrova 2, 18 to 25. 18 až 25. What I'd like you to do, Co teda bych chtěl, abyste udělali, I want you to read the passage. chci, abyste přečetli I want you to ten try to text, find the main point, chci, abyste našli hlavní bod and I want you to try to put together an outline a chci, abyste dali dohromady nějaký prostě outline, with the tedy key verbs, osnovu s klíčovými slovesy nebo s klíčovými full slovesy sentences, a plnými větami. second person imperative, A druhá osoba applicational. je potřeba tady použít druhou osobu v těch bodech, a aby to bylo aplikační. Now here's the good news. Takže tady je ta dobrá zpráva. When you can do what I've just asked you to do, Až budete schopni toto jakoby udělat, to, co jsem vám teď jakoby vás poprosil, the hardest part of the sermon's done. tak ta nejtěžší část kázání připraví je When I hotová. get this point right here, Když já prostě se dostanu k tomuto I bodu, say to my wife, říkám it's ženě, all downhill from here. už teď je to jenom z kopce dolů, prostě teď už to pojede. Because this is the main point, which is the most important thing. Protože tady mám prostě hlavní bod, což je ta And nejdůležitější this věc. is Peter's outline. A tady je prostě Petrova osnova toho. The point of the sermon should be the point of the passage.
A ten hlavní bod kázání by mělo být hlavní bod toho textu hlavně. How can you say it's expository preaching when you're exposing your own mind and not the mind of the writer? Jak můžeme říct, že děláme výkladové kázání, pokud vykládáme pouze svoji mysl, neděláme výklad toho textu? So, the main point and an outline. To znamená ten hlavní bod a osnova. Full sentence outline. Ta osnova musí být, ty body musí být v plných Present větách. tense outline. V přítomném čase. You're preaching to people, you're not talking about Abraham. Vy kážete lidem, nemluvíte o Abrahamovi. With a command form. Musí to být v rozkazovacím způsobu. And most importantly, a úplně nejdůležitější, from the text. Z textu. Not from your depraved mind. Not from your what? Depraved mind. Ne z vaší zkažené padlé mysli. Okay, we'll just take about 10 minutes and see if you can come up with an outline. By the way, when you do come up with this, then I want you to preach it sometime. Takže dáme si 10 minut a uvidíme, jestli budete schopni něco vytvořit. Mimochodem, pokud to vytvoříte, tak bych rád, abyste to někdy potom použili a kázali. Jaké je hlavní sloveso tady v té pasáži, které tady opravdu jakoby dominuje? Samozřejmě je tam mnoho sloves, ale co kontroluje, jaké slovo kontroluje jakoby teologicky vůbec celou tuto pasáž? Podřizujte se, říkáš? Be submissive. To znamená, buďme podřízení někomu něčemu. To je prostě to hlavní. Mimochodem, tedy tento proces toho vytváření vytváření prostě to mě vede mnohem víc než 10 minut samozřejmě, jo. Já vám teď dávám jakože 10 minut, tak aby jsme prostě jakoby se do toho nějak jako dostali. A tady, v této části, v té přípravě já strávím hodně času. Někdy prostě o tomhle to musím přemýšlet třeba dny. Někdy se řeknu v pátek. Ty už jsem to tady studoval 3 dny. Potom se ve 2 ráno probudíš a říkáš si, ups, už to mám. To je to, co Petr tady mluví, to je to, co se snaží zkomunikovat. Takže pojďme ještě na tom pracovat trošičku to dále, ale tedy ten hlavní sloveso je podřizujte se. Jak ten zbytek toto jakoby doplňuje a modifikuje? Question. It's a question here. To znamená, jenom se ujistím, jestli tomu správně rozumím, jak v češtině. Vy chcete dávat to hlavní, jakoby ten verš 25, a na to nabalit všechno to ostatní kolem, jo? He's asking a question, if it's possible to make the main point out of a verse 25, and then all around this verse, like, make the rest of the sermon. Well, you could highlight verse 25 as you're preaching. V tom kázání můžete jakoby zdůraznit hodně ten verš 25, ale za několik chvil uvidíme, že opravdu toto by nebyl ten hlavní bod jakoby, a hlavní záměr toho, co Pavel tady píše, jakoby, to má našeho kázání taky. A důvod proto je hned první slovo ve verši 25. To první slovo vlastně nám ukazuje, že tento verš je závislý na všem ostatním, co se kolem jakoby píše. Samozřejmě budeme mluvit hodně o Ježíši z této pasáže. Ale asi zbytek necháme na později, jenom teď, aby jsme neodpověděli. Já vás stejně nesnažím jako frustrovat, abyste byli frustrovaní nějak. Jedna z věcí chci, aby jsme si uvědomili, že výkladové kázání je krásné, ale zabere to hodně práce.
Já můžu tady stát a mluvit o čemkoliv, ale pokud chci být kazatelem Božího slova, this is what? Tohle to je autorita. A to kázání, které já mám, tak vychází z textu, musí vycházet z textu. Takže ještě 5 minut si dáme, hledáme hlavní bod kázání. A já mám 2 takové podbody. Yeah, one more question to the main verb. Yeah. You said that the main verb should be modified by the participles. Okay, great. Ano, výborné teda říká jinak. Sometimes the main verb is modified by participles. Ano, někdy hlavní sloveso je modifikované, tedy jakoby dotvářené tedy těmi participy, těmi příčestími. Sometimes the main verb is found by just the context. A někdy to hlavní sloveso najdeme a poznáme prostě pouze díky kontextu, podle kontextu toho textu. Just earlier in chapter 2. A před chviličkou In chapter 2 verse 13, what does verse 13 say? V 2. kapitole 22, co ten verš říká? So the dominant theme here is submission. To znamená, ta dominantní, prostě jakoby to dominantní téma tohoto je podřízení se. Not every main verb Ne, is každé surrounded by participles. hlavní sloveso je I should have said obklopené. that earlier. Já to jsem měl říct Like with předtím. 1 Corinthians chapter 16, Ne, hlavní sloveso je tedy obklopené prostě no těmi participles. participy. Například jako prostě v 1. Korinským 13, tam nejsou žádná ta příčestí. In preaching, everything's related. A v kázání všecko jakoby je spolu spojené nějak. Hermeneutics, Hermeneutika, exegesis, exegeze, theology. teologie. And so we look at all this together, Takže my se na toto díváme na všecko jakoby and dohromady. everything's related, and so now there are all these verbs, but this is the main verb that sticks out. A prostě asi jestli to tam správně chápu, na základě tohoto zkoumání zjistíme, že teda to hlavní sloveso je It to, co was jsme si řekli. stated in verse 13, Ve verši 13 už je zmíněno and now it's at the beginning of verse 18. A teď vlastně se vyskytuje na začátku hned verše 18. It might be buried in the middle, Možná, že někde uprostřed ještě bude tak jakoby but here prostě, it's repeated and up front. ale tady je opakované a je hned jakoby vepředu. Here's what I'm glad for. Tady je to, za co jsem rád. If you try to find out the point's main passage, the passage's main point, Pokud se snažíme najít hlavní bod v té pasáži nějaké v tom textu, it's been worth it for me to come here. excuse me, It's been a But- mission accomplished by me. I'm happy that that's what you've learned. jo, pokud se vám podaří prostě jakoby pochopit a dostat do sebe to, že prostě budete umět jakoby najít tu hlavní myšlenku v tom textu, tak já jsem za to rád, protože mám pocit, že jsem jakoby splnil svůj úkol tady. I am the slave of the text, Já jsem takým otrokem toho textu and this is the point. a prostě tady na tom jakoby záleží, to je to, co jde People in tady. America do it. I'm sure they do it here in the Czech Republic. A lidé v Americe to dělají, já jsem si jistý, že jinde tady Everything v they Čechách. say in the pulpit is a Bible truth, A všecko, co oni říkají zakazatelům, je biblická pravda, but it's not connected to the text. ale není to častokrát spojené přímo s tím textem. Be subject. Be subject. Jo, to znamená, prostě podřizujte se. Close my Bible. Now let me talk to you about being subject. Takže teď prostě já zavřu svoji Bibli a mluvím o tom, co to teda jako je být podřízený. So that was an excellent point. There's different ways to get to the main To verb. znamená, to byla samozřejmě velice důležitá otázka, prostě jsou různé způsoby, jak se dostat k tomu hlavnímu slovesu. We're going to look at 6 more examples and you'll start getting the idea. A podívám se na dalších několik příkladů a doufám, že začnete jakoby nasávat tu myšlenku toho. Mm-hmm. So, to add the question, technically, can the participle sometimes be
and function as a main verb? Technically, no, because the main verb is always the main verb. But because of the main verb, the participle can be very, for instance, Matthew 28, To znamená, abych 18, 19, and 20. Go. In the English, it says go. It doesn't say going. What does it say in Czech in Matthew 28? It says go. Go? Yeah. In Greek, it's going. Yeah. So why does the Czech and why does the English say go? In this translation it says go, but in the older translation, in Kralický translation, it says going actually. Yeah. That's the only. Tell the guys in Czech what I just said. To znamená, Daniel se ptal na to, jestli technicky teda může, jo, to už jsme slyšeli, a fungovat prostě to participum, to příčestí jako hlavní sloveso. A on mu říká, že tedy jakoby technicky nemůže fungovat jako hlavní sloveso, protože vždycky musí být to hlavní sloveso nějaké v tom textu. Ale on uváděl příklad toho Matouše 28 na tom, že třeba, jak jsme si říkali, že tam je jděte v tom Ježíšovém příkaze hlavním prostě jakoby, který dává na konci. The Greek rule is this. To znamená, a to řecké pravidlo je toto. If there's a main verb, make disciples. Pokud je hlavní sloveso čiňte učedníky, And there's a certain kind of participle before that. A je tam nějaké příčestí před tím, které jakoby vypadá jako sloveso, It turns into an imperatival participle. tak vždycky se častokrát jakoby ukáže, že to je takový nějaký imperativní prostě particip, That has the force of a main verb. který má jakoby vlastnosti hlavního slovesa. Go. To znamená jděte, jo? Ono to kvůli tomu překladu v češtině vypadá, že to je jakoby hlavní sloveso, Even though it's not the main verb. ale není, jako, i když to není hlavní sloveso. That's why the Czech translation and the English translation say go. To je proč český i anglický překlad říká jděte. Let me say this. Další ještě jedna věc. When men in the United States want to be preachers, Když muži ve Spojených státech chtějí být kazatelé, what's the first thing I tell them to do? co je první věc, co já jim řeknu, aby udělali, aby dělali? Run. Běžte. No, I don't say that. I tell them to go take an English refresher course. Já jim řeknu, Now switch that to Czech though. Já jim řeknu, aby šli a dali si nějaký prostě kurz angličtiny, prostě, aby si obnovili anglickou gramatiku. Pro nás by to tady znamenalo jít a obnovit si základy české gramatiky, což by bylo pro mě, což já bych mohl skončit s kazatelskou službou. Martin Luther said this. Martin Luther říká toto. 2000 years ago, God revealed himself in the flesh. A 2000 let, před 2000 lety, Bůh se nám zjevil v těle. And today God reveals himself A dneska se nám Bůh zjevuje in Greek and Hebrew letters. v řeckých a hebrejských slovech, písmena. I'm resigning tomorrow. You don't need to know Greek and Hebrew Vy nemusíte znát hebrejštinu a řečtinu, to try to be faithful to the text. aby se pokusili být jakoby věrní tomu textu. But if you just kind of walk up to the pulpit without proper study, but if you walk into the pulpit without study, ale pokud prostě jdete na kazatelnu bez toho, aniž byste studovali ten text, I just think it's shameful. tak si prostě myslím, že to je jako jakoby ostudné. It's better not to go into the pulpit. Raději prostě nechodí za tu kazatelnu potom. And that's why Paul uses words like kapiao in the Greek. To je proč například Pavel používá v řečtině slovo jako kapiao. It means to labor to the point of sweat. Což znamená prostě pracovat a makat až do potu. That's why as a pastor, To je proč jako kazatel I study more than I do anything else. já studuji více než cokoliv jiného. That's why if you are in a denomination that has a pastor, To je proč, jestli vy jste v denominaci, která má jakoby tu kazatelskou službu, jakoby you takhle, need to give him study time. tak vy mu musíte dát příležitost studovat. People pay my bills, Lidé platí moje účty, so I'm free to study. abych já byl uvolněný k tomu, abych mohl studovat. And if I have money from the church given to me, A pokud já mám
peníze od sboru, který oni mi and I dávají. don't work hard in studying, A nepracuju dostatečně prostě tvrdě, abych studoval, I think that's shameful. tak si myslím, že to je opravdu ostuda. I want to give the church a good meal, Já chci dát tomu sboru prostě a nutritious meal. dobré jídlo, výživné. When you eat a big meal and you have to kind of undo your belt a little bit, Když prostě si pořádně naperete břicho a prostě musíte si uvolnit pásek. That's what I'm trying to do every single Sunday. To je to, co já zkouším dělat každou neděli. Okay. Does anybody have an outline they want to give me? Má někdo už nějaký outline, který by mi chtěl dát? Okay. Do we want to take a break? Yeah, maybe Let's take a break and then we'll do that. Dejme Okay. si přestávku a potom to uděláme ten outline, jo?